Dobrý den. Město Prachatice zde reprezentuje jeho starosta, pan inženýr Martin Malý. Dobrý den, pane starosto. Dobrý den. Je pravda, že Prachatice jsou významným turistickým, ale i sportovním centrem Šumavy? Já si myslím, že se to dá takto říci. Město Prachatice je již tou svou polohou, která de facto se najednou zvedá v Šumavu a v té hornaté části Šumavy přímo vybízí k některým sportovním i turistickým vyžitím. Pakliže začnu úplně od začátku, pak celá řada turistů navštívuje Prachatice právě proto, že je to zajímavé východiště cest. A to sice výchozí místo pro turistické cesty na Šumavu a je krásy celé Šumavy, jeho ledovcová jezera a podobně, návštěva Šumavského národního parku. Ale nejbližší místo a takové centrum, dá se říci turistům, je přímo hora Libín, na které je nádherná, vysoká, rozhledna, kde jsme oslavili zrovna nedávno 130 let její existence. A právě z této rozhledny jsou nádherné unikátní pohledy nejenom na naše město, ale celé jeho okolí, na celou tu českobudějovickou pánev rybníků, ale i samozřejmě na Šumavu jako takovou. Město Prachatice se stará například v zimním období o to, aby byly protaženy běžecké stopy, takže celá řada turistů jsou právě lyžaři, kteří běhají na běžkách a mohou vyjet třeba právě už z Prachatice a jezdí po těch hřebenech těch našich hor, které obklopují město Prachatice, zastaví se na Libíně, podívají se z rozhledny, zastaví se na Libínském sedle například, aby se dali nějaké občerstvení a pokračují potom dál, třeba dál na Šumavu, anebo se prostě vrátí zpátky do Prachatic, aby tak zakončili třeba půldenní nebo celodenní tour. Město Prachatice však dbá i na to, aby tam bylo dostatek vyžití i přes ty letní měsíce. Přes ty letní měsíce může město Prachatice nabídnout naprosto unikátní celý sportovní areál, který je komplexem všech možných sportovišť, na které si člověk dokáže vzpomenout. Není to jenom fotbalové hřiště přírodní trávou, ale je to fotbalové hřiště s umělou trávou. Je to 10 kurtů, kde se může hrát nejenom tenis, ale může se zde zahrát i volejbal, či jiné míčové hry, jako je třeba hokejbal, florbal a podobně. Je zde nádherný sportovní sál, nádherná sportovní hala. Je v tomto komplexu třeba i krytý plavecký bazén. Ten komplex je opravdu nádherný, nemluvím ani o tom, to je snad automatické, že se zde nachází atletická dráha, pak dráha pro skok vysoký, daleký a podobně, ale je zde třeba i místo pro inlinisty, kteří mohou kroužit okolo tohoto stadionu a je zde krásně udělaná dráha. Pro inlinisty jako pozvánku může být třeba, a je to trošku teda už náročnější terén, máme celou řadu cyklostezek vybudovaných okolo Prachatic, které se napojují na některé další cyklostezky, ale právě část těchto cyklostezek, proto o tom mluvím, může být pro inlinisty. Ona je přesně i specifikovaná, odkud kam je to pro inlinisty vhodné a odkud kam již není. Město Prachatice také navštěvuje celá řada sportovních soutěží. Já mohu zmínit například, že asi tou největší sportovní událostí našeho města bývá v letních měsících mezinárodní soutěž Xterra triatlonu. To je de facto, Prachatice se na týden stávají mekou triatlonu vůbec světového formátu. Přijíždí sem více než 300 závodníků z více než 20 zemí celého světa, kteří zde tak v tomto závodě sbírají body do té nejprestižnější soutěže, která se pak koná na Havaji, která má název a nese název Ironman. Takže toto město přímo vybízí právě k triatlonu, neboť například pro zajímavost triatlon a ta soutěž začíná na šumavském rašeliništním rybníku, který má nádhernou, průzračnou, úplně černou, tmavou barvu právě z té rašeliny, kde začínají ti soutěžící plavat, pak následně sedají na kolo a jezdí po těch
šumavských hvozdech, jestli to tak mohu říci. No a cíl je na Prachatickém našem náměstí, kam dobíhají. Takže je to opravdu, dá se říci, velice zajímavý terén a jsou právě Prachatice vyhledávaným centrem i pro triatlonisty. On tento triatlon není jediným závodem triatlonu. Tento říkám, že je jenom největší, pak existují ještě dílčí závody triatlonu. Ale není to jenom triatlon. Například já se mohu zmínit o Gašuku, což je projekt, kde se v Prachaticích soustředují karatisté z celého světa. Je to de facto taková mezinárodní škola v karate, která probíhá vždycky na začátku července v našem městě a to již po mnoho a mnoha let. Přijíždějí sem instruktoři právě z Japonska, nebo Japonsko je meka sportu karate, aby potom zde předávali své vědomosti některým svým žákům. Není to však jenom karate, jsou zde další sporty. Já si mohu vzpomenout třeba na to nádherný projekt právě spíš národního významu, neboť je to součástí českého poháru, je třeba závody do vrchu. Ono právě, jak jsem říkal, to převýšení z Prachatic, které se nalézají zhruba v 550 metrech nad mořem, tak závod do vrchu je závod automobilů, je to automobilový sport, kdy právě různé speciály automobily jezdí do osady na Libínské sedlo a protože je tam velké převýšení, tak jsou to takové klikaté zatáčky, kde právě testují a je to velice zajímavý a vyhledávají právě tyto závodníci a vyznavači tohoto sportu. Neboť vrchol je v 800 metrech nad mořem, takže to převýšení na tak krátké trati je poměrně veliké. Ale pak je to celá řada dalších sportovních utkání. Já si vzpomenu třeba na sportovní utkání, které dělá a organizuje město Prachatice. Je jím mezinárodní sportovní turnaj v Malé Kopané neboli Sálové Kopané. Ono se to, ten rozdíl je právě v tom podle toho, jaké je počasí. Když je špatné počasí, hraje se to v sále, v našem sportovním sále, anebo když je hezké počasí, tak to probíhá právě venku na těch sportovištích, o kterých jsem se zmínil v celém tom sportovním komplexu. A je to doplněno ještě o volejbal, takže dneska je to takové malé soustředění a musím říct, že byť to tak nevypadá, tak ono má svůj mezinárodní význam, byť to není žádný vrcholový sport, podotýkám, protože prvopočátek byl dělán především proto, že město Prachatice má celou řadu partnerských měst a tak tam zve právě zástupce těch svých partnerských měst, aby to nebyly jenom setkání formální, ale aby to byly i setkání volnočasové, aby si mohli popovídat a přitom si právě zahrát třeba ten fotbal a volejbal. Takže dá se říci, v těch posledních letech jsou častými návštěvníky, automaticky říkám, týmy z České republiky, ze Slovenské republiky, z našeho partnerského města Zvolen, pak je to i dneska již vzdáleného Běloruska, kteří to se mají 1500 kilometrů z našeho partnerského města Rogačev, ale samozřejmě jsou to naši nejbližší sousedé, takže přijíždějí týmy ještě z Rakouska i z Německa. Takže to je jeden z těch menších projektů, ale je tady celá řada dalších dílčích zajímavých soutěží, které je třeba, a já si myslím, že je dobré i navštívit, pakliže člověk ten sport má rád, tak si v Prachaticích skutečně přijde na své. Jako zázemí pro sportovce, pro naše turisty, kteří nepřijíždějí třeba jenom za sportem, ale třeba za kulturou do našeho města, anebo za historií, tak je celá řada různých ubytoven od těch nejnižších kategorií až pak samozřejmě po hotely a různé penziony. Jeden z těch hotelů tam například je přímo na hranici tohoto sportovního areálu, takže jej často využívají třeba takové týmy, jako je třeba Sparta, kteří zde potom trénují fotbal a tak dále v těch letních měsících a podobně. Takže toho sportovního využití v Prachaticích je opravdu celá řada a já bych mohl opravdu pokračovat tady poměrně dlouho. Pane starosto, co plány do budoucna? Co byste si přál do budoucna na Prachaticku, aby se změnilo k lepšímu, nebo o co byste se vy rád osobně zasadil? Těch plánů je samozřejmě mnoho. Já se zmíním alespoň o těch třech největších, které já vnímám, že by byly pro naše město obrovským přínosem.
Byť to nejsou plány, které se dají splnit mávnutím kouzelného proutku. To znamená, nejsou to plány, které se dají splnit z měsíce na měsíce nebo z roku na rok. Jsou to spíš střednědobé plány, které si myslím, že při dobré konstelaci mohou být splněny třeba do 5-10 let. Určitě dlouhodobým plánem již i bývalých vedení je třeba návrat lázeňství k nám do Prachatic. Město Prachatice do roku 1945 bylo lázeňským městem, kde byly lázně svaté Markéty a byly to především klimatické lázně, ale i slatinné lázně. Myslím si, že na to se dá navázat, neboť město Prachatice například při různých srovnáních je označováno jako jedno z nejlepších míst, co se ovzduší týče. A často boduje na tomto poli a získali jsme na celou řadu certifikátů o tom, že město Prachatice má nejčistší ovzduší. Takže i ti naši předkové už to věděli a já jsem rád, že se nestalo nic, co by tomu mohlo nějakým způsobem zabránit, jako je třeba výstavba nějakých velkých průmyslových komplexů, který by například svými exhalacemi a splodinami mohly toto ovzduší poškodit. To se naštěstí nestalo, takže tady si myslím, že máme jeden z velkých základů. Druhý je, jak jsem již řekl, i v dobách minulých, slatinný původ. To znamená, ono Prachatice se nalézá, nebo město Prachatice se nalézá zhruba 20 kilometrů od možnosti těžby rašeliny. To znamená, že i v minulosti, tak jak se léčilo rašelinou v Prachaticích, tak se může léčit i v budoucnu. My máme zpracovaný, a město Prachatice je účastníkem nebo akcionářem v akciové společnosti, která má za úkol sehnat finanční prostředky na to, aby se uskutečnil tento projekt. My již máme projektovou dokumentaci na celý ten komplex budov hotovou. To znamená, v tomto komplexu by se měly nacházet nejenom lázně nebo wellness, jak se tomu dneska říká, ale nachází se zde i celá široká škála sportovního využití, bazénového světa, celá řada páry, saun, ale samozřejmě i toho zázemí jako hotelu a podobně. Myslím si, že i když v této chvíli ten projekt tak malonko jakoby je spící možná, tak svoji budoucnost má a já věřím tomu, že jednou tento projekt uskutečněn bude. Takže to je první věc, návrat lázeňství do Prachatic. Ať je to v jakékoliv formě, buď té, které už jsem tady přímo řekl, anebo přijde nějaký investor a vizionář s úplně novou vizí, která ale jejíž základem bude právě návrat lázeňství k nám do Prachatic. Takže to je první projekt. Druhý projekt je využití té možnosti, která se málo kterému městu vůbec v České republice nabízí, a to sice, že město Prachatice je v dolíku a nad ním se vypíná hora, která má 1100 metrů nad mořem, když to řeknu zaokrouhleně, správně by se měl říct 1096, aby mě někdo nechytl za slovo, že říkám nesprávné údaje. A z tohoto vrcholu se přímo vybízí, aby byly sjezdové tratě, tak jak je známe třeba na druhé straně Šumavy v německých a rakouských horách, a rakouských střediscích, přímo se vybízí, aby zde byla postavena právě tato sjezdová trať, nebo spíše sjezdové tratě. Takže my už určitou studii máme a ta studie právě je zpracována a dá se říct, že v této chvíli testujeme některé zájemce a investory, které to pokládají za poměrně zajímavé a já věřím, že i tento projekt bude brzo uskutečněn. Takže to je druhý projekt. A třetí projekt, který je tak trochu mou srdeční záležitostí, neboť já historii mám rád, to se o mě všeobecně ví, je, aby město Prachatice se v nějaké nedaleké budoucnosti dostalo na seznam světového dědictví UNESCO. O tom, že město Prachatice má na to být zapsáno
na tomto prestižním seznamu svědčí i to, že město Prachatice například v posledních 3 letech třikrát za sebou zvítězilo v prestižní soutěži, která probíhá v českých zemích, a to sice o titul historické město roku právě v jižních Čechách. To svědčí už samo o sobě o tom, že jsme výjimeční. Neboť například ta komise, která navštěvuje naše město pravidelně v rámci této soutěže, která je sestavena z odborníků a zástupců Ministerstva pro místní rozvoj, zástupců Ministerstva kultury a zástupce historických sídel Čech, Moravy a Slezska, tak vždy de facto posuzuje to, co to město pro tu svou historii a pro ty své památky udělalo za poslední rok. A když 3krát za sebou řeknou, že jsme toho udělali tolik, že jsme vyhráli před ostatními městy nacházející se v jižních Čechách, a v jižních Čechách, dáte mi zapravdu, je celá řada nádherných měst, tak si myslím, že to mluví za vše. Já když se k tomu jenom vrátím, a teď si možná někdo řekne, nemáte příliš velké ambice, tak já mohu říct jenom, ty ambice jsou podepřeny nejenom tou bohatou historií našeho města, nejenom tou historií, která se přenesla až do současnosti, to znamená celá řada nádherných renesančních skvostů, které se nacházejí v našem historickém jádru města, ale i mimo toto město. Ale právě velice důležité, na co je třeba navázat, a tak Solná zlatá stezka jako taková spojnice mezi německými a českými zeměmi, spojnice mezi německým Pasovem a českými Prachaticemi se přímo vybízí, aby byla zapsána na seznamu světového dědictví UNESCO. Neboť tato středověká obchodní stezka je v této chvíli, troufnu si říct, jednou z nejvíce a nejlépe probádaných středověkých obchodních stezek v Evropě. Tady jsem představil jenom 3 největší plány, které máme, to znamená návrat lázeňství do našeho města, vybudování sjezdových tratí z toho unikátního místa právě vypínající se nad městem Prachatice, a to sice z hory Libín, a právě zápis do seznamu světového dědictví UNESCO. Takže já vám za sebe i za všechny přeji, aby vám veškeré cíle a smělé plány vyšly a aby Prachatice jako město jen vzkvétaly. Děkuji vám. Já věřím, že Prachatice je dobré místo pro život, a přijďte se o to sami všichni přesvědčit a buďte vítáni u nás v Prachaticích. Naschledanou. Já vám děkuji za návštěvu, za moc milý rozhovor o Prachaticích, a vás, diváky, samozřejmě do Prachatic zveme na návštěvu.